Vítám vás u dalšího rozhovoru pro Inspire View. Pokud se zajímáte o rozvoj vlastního potenciálu, tak tohle video vás bude určitě bavit, protože povídat si budu s hokejovým trenérem, mentálním koučem, který léta spolupracoval s Jaromírem Jágrem a v současné době své zkušenosti z vrcholového sportu předává také ve světě biznisu. Je to Marián Jelínek. Dobrý den. Hezké odpoledne. Já jsem ráda, že jste si na nás udělal čas krátce před zápasem, který máte už za pár hodin spolu s Plzní. Nebýváte takhle nervózní? Tak určitě jsem před každým zápasem nervózní, ale naopak tohleto mi pomáhá se o to trošičku odreagovat, takže já děkuji, že jste přijeli zrovna v den zápasu. Mě hodně na vás zaujalo, že nejste klasický trenér, ale jak jsem již zmínila, právě i mentální kouč. Co přesně je vaším úkolem? Tak já si myslím, že tyto pojmy se hrozně prolínají, zvlášť ve vrcholovém sportu, protože trenér je někdo, kdo pracuje především s fyzickým tělem a mentální kouč je někdo, kdo pracuje víc s psychikou, chcete-li teda s mentálem. Na druhé straně i klasický trenér musí pracovat s mentálem, takže ono se to prolíná a vlastně takový ta nadstavba toho všeho je slovo coach, proto u nás ve vrcholovém sportu máte kouče a asistenty, což bývají trenéři. My to tady máme trošičku jinak postavený, ale de facto ten kouč je zodpovědný za přípravu mentální, taktickou a ten trenér je zase zodpovědný víceméně za přípravu toho fyzického těla pro ten zápas. Kdy bylo u vás jasné, že budete právě tou cestou, že se otevřete víc té psychické části hráčů? Tak já si myslím, že to bylo někdy na začátku 90. let, kdy vlastně jsem vstoupil do vrcholového sportu a hledal jsem ten náskok před soupeřem v té oblasti toho trénování a pořád jsem si myslel, když člověk vymyslí nějaké lepší cvičení a nějaké doplňky posilovací a pitný režim a já nevím, doplňky potravy, takže tím získává ten náskok před soupeřem, což s čím souhlasím, ale tu rezervu už tam nevidím tak velikou. Ale problém, který byl a který vnímám, je především v takzvaném stavu mysli. To znamená, ta mysl jako taková racionální mě zajímala v okamžiku toho výkonu, na co ten hráč myslí, co se mu honí hlavou, jestli jsou to negativní myšlenky, pozitivní myšlenky, jestli si stanoví hypotézy toho typu, že tak či onak to dopadne, nebo tenhle soupeř mi nesvědčí, s tímhle se minule prohrál. To znamená, tyto myšlenky vlastně nějakým způsobem dávají energii tomu člověku, anebo mu ji berou a vzniká takzvaná psychická entropie, to znamená, že ten člověk je roztěkaný a myslí na různé věci a nemá tu koncentraci, nemá to vtažení do toho utkání, není takzvaně rozplynut do té hry, protože tyhle myšlenky ho ruší. Proto de facto cílem toho mentálního coachingu je stav bez myšlenek, respektive takový ten, já tomu říkám s odpuštěním, takový sportovní orgasmus, kdy ten hráč je tak vtažený do té hry, že de facto to rácio je absolutně utlumený. On nepřemýšlí o tom, jak to dopadne, nebo jak by to bývalo dopadlo. On nepřemýšlí o tom, že minulý střídání udělal chybu a tak dále. Je totálně vstažen, rozpuštěn do té hry. Mm-hmm. Je to automatické u každého hráče, který vběhne na led, automaticky se dostává do stavu flow, který ho taky takhle nazýváte? Ne, právě že ne, to je ten problém. To, kdyby tak bylo, tak by to bylo úžasný, protože v tom stavu flow, jak jste správně nazvala, je člověk vlastně na vrcholu svýho potenciálu. To znamená, v tom stavu flow ho právě tyhle ty myšlenky neruší a on dokáže využít svůj potenciál. Tím nechci říct, že hráč krajského přeboru, který se dostane do stavu flow, může jít reprezentovat. To ne. Chci mluvit o tom, že když ten hráč je v tom flow, tak podává svůj maximální výkon adekvátní vůči svýmu potenciálu. Ano, kdežto ten hráč, když není v tom flow, tak naskakují určitý, já tomu říkám, brzdící mechanismy a jedno z těch brzdících mechanismů jsou určitý typy myšlenek, obav, strachu a tak dále. Takže nedostává se do toho každý a cílem toho mentálního coachingu právě je připravit, koučovat a naučit toho hráče, aby se do toho stavu dostával. Dokážete už automaticky rozpoznat, kdy ten daný hráč v tom stavu je na ledě? Já si myslím, že to už každý trenér pozná, respektive pokud se tomu věnuje, protože ten stav je typický určitýma projevama, vnějšíma projevama, ať už určitou mimikou toho člověka nebo určitým způsobem jednání, chování, určitým způsobem se posouvá například práh únavy, posouvá se práh bolesti. To znamená, ten stav je opravdu něčím atypický, takový hráč nediskutuje s rozhodčíma, nereaguje emotivně na výroky
rozhodčí, nereaguje emotivně na hru jako takovou, je prostě rozpuštěný do té situace a to jsou samozřejmě pro mě ty nejcennější okamžiky, protože v těch okamžicích je ten hráč schopen podávat co nejlepší výkon a není, jak se říká, rozlaďován těma emotivníma věcma, který často vidíme ve vrcholovém sportu a ty právě ubíjí toho hráče. To znamená, jde tam o to, aby myšlenky nekoučovaly nás, ale my jsme dokázali ty myšlenky koučovat, respektive, aby jsme dokázali tu naši mysl využít jako největšího přítele a ne jako nepřítele. Dostáváte se i vy sám do stavu flow během hry? Určitě, já myslím, že se dostávám do stavu flow i v jiných situacích, protože stav flow je jednoduše řečeno přítomnost. To znamená, ve stavu flow určitě byl každý z nás xkrát ve svém životě, možná se tam dostává pravidelně během dne, dostáváme se tam v biografu, kde nás vtahne film tak, že opravdu jsme vtaženi do toho a nepřemýšlíme o tom, že jsme měli koupit jogurt nebo že jsme něco zapomněli doma nebo nemám napsaný úkoly a podobně. Naopak kouknete na hodinku, ježiš, to už to uteklo, to znamená, mění se i časoprostorový vnímání tomu hráči, to je další doprovodný takový atribut toho stavu flow. A myslím, že ho známe například při čtení knihy, když nás zase upoutá kniha. Často to bývají ty umělecké díla, koncert, hudba, vážná hudba, nebo naopak pohled na pěknou sochu či obraz. To jsou všechno věci, možná i z toho důvodu je umění uměním, že právě vtahuje člověka do totální přítomnosti, že člověk v tom okamžiku zapomene na všechno, respektive nehoní se mu ty myšlenky hlavou. Já si myslím, že to je jeden z doprovodných fenoménů, proč ten vrcholový sport nebo proč už sport je tak divácky atraktivní, protože ty diváci vlastně v okamžiku toho sportu, v toho utkání jsou tak vtaženi do toho procesu, že nepřemýšlí o těch věcech každodenní starosti, protože mozek samozřejmě je něco geniálního, na druhé straně má svý limit a jednou z tou determinant je to, že nemůžete myslet na dvě věci najednou. To znamená, když má člověk obavy, starosti, a nějaký až existenční a najednou ho upoutá něco zajímavého, tak aspoň tu chvíli, ten čas na to nemyslí. Proto plno lidí, co má starosti, tak chce být zavaleno prací, protože myslí na něco jiného, nechtějí být sami a tak dále a tak dále. To znamená, vrcholový sport podle mě z hlediska diváctví je jeden z důvodů, proč je tak sledovaný, je právě to, že dokáže masy lidí vtáhnout do toho procesu, do toho okamžiku přítomnosti. A to je stav, který je nám nějakým způsobem hrozně blízký, hrozně po něm toužíme, hrozně ho chceme, ale díky ty mysli se bohužel do něj dostáváme méně. To je paradox toho, že vlastně ta mysl nám často v tom okamžiku brání se do něj dostat a proto mentální coaching, respektive koučování těch myšlenek. Když jste právě zmínila, že někdy utíkáme od těch běžných záležitostí, aby jsme neustále naopak něco řešili, aby jsme se nemuseli ponořit sami do sebe. Právě něco podobného se snaží navodit meditace, kdy člověk je přítomen bez myšlenek, naopak může vnímat sám vlastně, kdo je. Používáte i meditaci i spolu s hráči? Víte, to je právě ta věc, že já si myslím, že stav flow a vrcholový sport a de facto to rozplynutí, řekněme, bavme se o těch nejlepších, což byli hráči třeba Nagánský éry, kteří se dokázali právě do toho stavu dostávat a dostávají dál, ať je to Jaromír Jágr, to byl Dominik Hašek, Martin Stark a Martin Ručinský. Mimochodem není náhodou, že tyto hráči jsou tak dlouhou věcí, to znamená, že to flow dokážou právě se do něj dostávat a tím pádem posouvají i hranici toho, kdy odejdou z vrcholového sportu a jsou stále nejlepší. To je na tomto paradoxní, takže možná, že i tady je jeden z doprovodných atributů toho, že je to recept na dlouhověkost vrcholových sportovců. Co se týče toho flow, tak samozřejmě tam je ta věc velice složitá z hlediska toho, jakým způsobem se do toho stavu dostávat. Že? A to je právě těch cest, kolik tam je, to je podle mě tolik, kolik je lidských srdcí. A když se zamyslíme nad historií lidstva, tak vždycky určitý filozofický směry toužili po nějakém stavu. Když si myslíte buddhismus, že jo, touží po nějakém stavu nirvány, že jo, křesťanství touží po nějakém osvícení. Pak máte ty stavy samáty, bodhi, to všechno jsou stavy zen buddhismu nebo dzogčenu a dalších filozofií, který mají nějaký cílový produkt v uvozovkách, což je stav.
A já mám takovou hypotézu, že vlastně ten stav sámátý, body, nirvány a flow je de facto podobný, téměř stejný, jenom ty filozofie k němu mají tu cestu po každý jinou. Takže já si odvážím říct takovou myšlenku, že vlastně meditace, o které vy mluvíte a která k nám přišla z Ázie jako ten termín, tak je de facto úplně stejný stav, jako mají ty vrcholoví sportovci v okamžiku toho utkání. To znamená, je to vlastně stav podobný tomu, kdy nám mozkové frekvence klesají do hladiny alfa, což bylo zjištěno už na encefalografech určitých mnichů, že jo, při meditaci a podobně. Takže už jsou vědecký důkazy tohoto stavu. Jedny z těch vědeckých důkazů jsou především na naší mozkové frekvenci. Další vědecké důkazy jsou už biochemický, protože je prokázáno, že v tomto stavu se do krve vyplavuje dimethyltryptamin, což je hormon, který de facto se mluví o takový zvaný duchovní molekule, což je hormon, který je jaksi takový určitý pocit štěstí, blaženosti. A ten hormon je zajímavý, že se zase víc vyplavuje v okamžiku toho stavu flow, takže už bylo prokázáno i u sportovců, že sportovci v tom okamžiku to svý, říkáme tomu formy, jim mozková aktivita klesá na hladinu alfa, dokonce někdy i níž, a vyplavuje se jim do krve více dimethyltryptaminu. To znamená, věda začíná dokazovat, že buddhistický mnich v meditaci je v úplně stejném stavu jako vrcholový sportovec při svém maximálním výkonu, což je tedy fantastický. Konečně k tomu věda dospívá. Mě by zajímalo vlastně, když vezmeme ale samotnou meditaci, tak pro někoho naopak to může být něco hodně těžkého. Být ve stavu přítomnosti bez myšlenek, někdo trénuje opravdu dlouho buddhisti nebo vůbec mníši. Možná právě být v tom stavu flow prostřednictvím činnosti, která nás baví, je v tom případě mnohem snazší. Jednoznačně, to máte pravdu, protože sednout si a stav bez myšlenek a hledat pauzy mezi myšlenkama, byl jsem v fázi, dokonce i v klášteře, takže jsem měl možnost tyto věci si vyzkoušet a musím říct, že je to hrozně těžký, protože ono, když opravdu tou klasickou meditací procházíte, tak je to, pro mě to bylo neskutečně těžký uklidnit tu myšlenky tak, aby vlastně zmizely a vy jste se koncentrovala, ať už pomocí na nějaký bod a tak dále, to asi každý zná, ale vy jste řekla jednu velmi zajímavou věc a věc, která pro mě je v tomhletom duálním světě a vůbec v Evropě a v době biznisu a v době prostě, kdy ty naše ega chtějí pořád jaksi být zvýrazněna a přitom chceme být úspěšní a na druhé straně chceme nebo cítíme, že nás trošičku láká lákají ty asijské filozofie, to znamená nějaký rozkol, že jo, tak si myslím, že tou jednou cestou a zatím jinou ani neznám je právě ta emoční vazba. To znamená, když vás opravdu něco ohromně zajímá nebo až v konečném efektu je to vlastně vášeň v nějakou věc, tak potom přes tu vášeň se do toho stavu flow dostáváte daleko snáze, respektive automaticky, nevědomky, necíleně, nekoncentrovaně. Prostě vás to totálně baví, tak vás to vtáhne. Když se zamyslíte jako do důsledku, tak už ve starých spisech je psáno, že tou nejsilnější energií je láska. A de facto ta vášeň, neboli láska v něco, v nějaký proces nebo v nějakou činnost, to je vlastně ono, to je ta energie, která vás vlastně přivede k těm dveřím, který otvírají ten úžasný stav toho okamžiku, té přítomnosti. A jestli je to, že máte vášeň nebo si jdete projít lesem a najednou vás přepadne taková ta situace, kdy si užíváte ty krásy toho okamžiku a nebo je to kniha, nebo je to hokejový utkání, nebo je to jít si zahrát tenis, nebo je to procházka s přítelkyní, to je de facto bez hranic ta činnost, ale ten vstup do toho je ta emoční vazba. Já dokonce si dovolím říct to zprofanované slovo láska. Mm. To, co já vnímám, tak mám pocit, že v poslední době hodně lidí hledá takovou tu správnou cestu ve svém životě, vůbec najít ten svůj směr, najít to srdce tam, kde to vlastně táhne. A spousta lidí dělá práci, která je skutečně nebaví. Jak je možné, že vlastně někdo se narodí už s tím pocitem, že ví, co je jeho předurčení, nebo třeba Jaromír Jágr už od malinka věděl, že prostě bude hrát hokej a někdo to hledá celý život a někdy třeba ani nenajde?
Víte, já si myslím, že na tohle asi my dva tady odpověď nenajdeme. No, váš názor. Ale máte pravdu, že určitý životopisy nám říkají, že Mozart, že ho v 5 letech skládal, Vincent van Gogh neodložil štětec, přestože neprodal ani jeden obraz, tak neustále maloval. Ale já si myslím, že už od toho raného dětství to prostě bylo nějaký, vy tomu říkáte předurčení. Je to možný, že je určitý předurčení. Já bych řekl, že když bychom se dali do těchto až možná spirituálních otázek, tak je to určitým způsobem nějaký souznění naší duše a našeho ega. To znamená, tady na ten svět, já jsem zastánce toho, že přicházíme, respektive naše duše přichází přes určitý filtr a tím filtrem je naše fyzické tělo. A obojí dvojí mají nějaký předurčenost. Naše fyzické tělo má determinanty toho, jak jsme veliký, jak mám počet svalových buněk rychlých a pomalých a tak dále. To je určitá determinanta. Prostě jestliže budu mít 160 cm, tak moje duše může být basketbalisty, ale bohužel v tomhle duálním světě budu mít velký problém se v basketbalu prosadit. A pokud souzní tyto dvě věci, to znamená určitý, vy jste řekla předurčení, můžeme to tak nazvat určitý, já bych tomu řekl třeba talent duše, tak pokud souzní ten talent duše s tím talentem fyzična, to znamená ta duše v obrazním slova smyslu vleze do toho těla, který je taky předurčeno pro ten vrcholový sport, tak potom si myslím, že to jsou ty geniální hráči a geniální role, kterých se to vlastně setkalo, spojilo, propojilo. Já tomu říkám, že dochází k takové kongruenci, propojení těchto dvou subjektů, ale je to jenom můj názor. Takže ano, myslím si, že existuje určitá předurčenost. Na druhé straně, jak říká klasik, že který věří v osud, ale taky v jeho nekonečnou možnost volby, takže potom vlastně de facto osud ano, ale ta determinanta je tak široká, že vlastně de facto si vždycky můžete volit. Otázkou je, kdyby Jarda Jágr, já nevím, v 5 letech začal hrát na housle, jestli by byl taky tak dokonalý třeba virtuóz na housle. To teď už těžko někdo z nás může nějakým způsobem objektivně ohodnotit. Ten potenciál, o kterém jste mluvil, je opravdu určitě neomezený, ale na druhé straně je spousta bloků, které si dáváme my sami prostřednictvím různých přesvědčení, které máme třeba sami o sobě. Mně se shodou okolností líbí vlastně kniha Psychokybernetika od Maxwella Maltze, kde vlastně říká ten pán, že vlastně ta vize toho, jak my sami sebe považujeme, tak nás vede k tomu, jak se chováme. To znamená, když se považujeme za úspěšné, tak je to úplně jiný krok, který uděláme, než člověk, který se považuje za neúspěšného. Tak Maxwell Maltz vychází ze svých vlastně zkušeností plastického chirurga, kdy si všim toho, že jestliže změní fyzično daný ženy, především to bylo u žen, tak se změní charakter ženy, žena je najednou daleko sebevědomější a tak dále. Víte, vy jste tady řekla jednu věc, mysl. A když se o tohle potom budeme trošičku bavit důkladnějc, tak já si totiž myslím, že člověk má 2 druhy myšlení. Ano, jedno myšlení je takový to, co fandí tomu egu. To jsou ty typy myšlenek toho rázu, opravdu, co o mě řeknou ostatní, jak vypadám a tak dále, který v tomhle duálním, proto tento svět je duální, což je jeden ten pól, ty duality, ale pak máme i myšlenky jiný a ty myšlenky, a je otázka, jestli je nazveme myšlenky právě duše, nebo myšlenky srdce, nebo myšlenky intuice. Respektive vycházím vlastně z učení Rudolfa Steinera, antroposofa, který mluvil o tom, že člověk má dokonce 2 druhy mozku. Že? Jeden je ten racionální, co máme tady, a druhý je někde v oblasti, podobně o tom mluví i východoasijský směry. Takže taky říká takovou dětskou poučku v tom, když říkáte já, tak se klepete do hrudníku, neklepete se sem. To znamená, tady je něco ještě silněji, ta druhý myšlení. A otázkou je, jaký to myšlení v tom daném okamžiku je to vůdčí. Jo, jestli je to vůči toho ega myšlení, tak samozřejmě nás to trošku vtahuje tady do té duality a vtahují ty myšlenky nás do toho procesu oddělenosti. A když najednou převáží ve vás třeba chvílema nebo v nějakých situacích ty myšlenky vnitřnější, tak
nás to zase vtahuje do něčeho jiného, do nějakých hry na spravedlnost, hry na něco, nějakou touhu, možná i nějaké myšlenky toho, že nás něco přesahuje a tak dále. Zajímavý na tom je, že tyhle ty myšlenky, já bych tomu říkal toho vnitřního světa, nebo chcete-li toho druhého myšlení, toho srdečního myšlení, nás napadají většinou, když je třeba špatný počasí, nebo když jsme sami, nebo v podvečer, večer. A proč? No, protože to racionální myšlení je utlumený. To znamená, to racionální myšlení egoisticky je utlumený a najednou jakoby vystupuje z nás to vnitřní myšlení. Někdo tomu říká svědomí, někdo tomu říká prostě takový to. A teď nastává ten rozhovor náš, že jo, to já často používám, říkám, dej si rande sám se sebou, nebo pokecej si sám se sebou. A myslím si, že tohleto popovídání těchto dvou myslí, které v nás jsou, těch dvou entit, je hrozně důležitý. A já třeba v tom mentálním coachingu třeba k tomuhle vedu klienty, protože pokud je člověk příliš ovládán jednou z těch myslí, tak si myslím, že není takový vyvážený, jo? Je prostě vlečenej vždycky jedním z těch směrů. A já si myslím, že je úžasný ten střed, vlastně ta pomyslná nula mezi těma dvěma druhama myšlení, aby jsme vybalancovali a vibrovali a mezi těma dvěma vlastně protichůdnýma myšlenkama nebo druhy myšlení, a to je vlastně ta stabilita, ta pythagorejská nula, že, která nemá negaci, to je to stabilní číslo. Takže z tohohle takhle já jsem si odvodil ten mentální coaching a vlastně, jak vy jste řekla, v tomhletom světě, tak já vždycky říkám mladým lidem nebo biznismenům, chtějte miliony, chtějte mít hodně peněz, chtějte být hrozně úspěšní, ale pod jednou podmínkou, že milujete činnost, která vás k tomu má dovést. To znamená, tím, že chci ty miliony a že chci ty úspěchy a že chci být tady na tom světě úspěšný a ten úspěch máme každý zase v něčem jiným přetavený, ale je to taková nějaká egoistická věc, jako že tu chceme něco zanechat nebo že chci vydělat peníze. Tak to je to nakrmení toho ega, no ale tady je ta emoční vazba k tyči a to je to nakrmení té duše, že, toho poslání. Takže já si myslím, pokud je to takhle rozdvojený a je to oba dva směry jsou přibližně stejně velký, tak si myslím, že ten člověk je, nebo mám zkušenost, je vyrovnanější. Problém, který nastává, že my máme ohromnou touhu a chtíč být úspěšný, ohromnou touhu a chtíč mít ty atributy, ty role, peníze, kariéru a tak dále, ale zapomínáme trošku na tu emoční vazbu k té činnosti, která nás má k tomu dovést. A díky tomu vlastně potom trpíme ať už energeticky, protože všichni dobře víme, jaký hrozně sil nás stojí něco, co děláme jenom kvůli cíli, ale ta činnost nás nebaví. Jo, to je hrozně vyčerpávající. Že jo? A taky Wiltmur krásně říká, že vlastně je to jakoby hon za neustálou nějakou mrkví, kterou si stanovíme a tak tím vychováváme sami ze sebe a ze svého okolí vlastně oslíky. Že jo? Takže další tam věc, která je podle mě důležitá a vnímám ji velice v současné době etická, protože jestliže jaksi to chtění po těch cílech, to znamená to racionální myšlení je příliš jaksi dominantní, no tak já chci vítězit, chci ty peníze, chci vítězit, chci ty atributy, ty role tak moc, že jsem schopnej tu cestu pokřivit. To znamená, já jsem schopný brát doping, že jo? Já jsem schopný ve jménu vítězství udělat cokoliv, že jo? Podplácet rozhodčí a tak dále. To znamená, máš rád hokej, anebo chceš být hokejistou. To jsou hrozně, a to máte ve všech. Chceš být politikem, anebo tě baví politika. Chceš být lékařem, nebo tě baví pomáhat lidem. To znamená, to jsou velmi odlišné věci a člověk si ani neuvědomuje, že tato dualita toho nastavení našeho nás provází celým světem a ovlivňuje vlastně postoj člověka v těch krizových situacích, protože když to převezmu třeba do svého prostředí, tak samozřejmě, že já chci extrémně vyhrávat. Ale jelikož mě baví extrémně
to koučování, to znamená ten pocit nejistoty před tím zápasem, nevíte, jak to dopadne, ten krásný pocit, když minutu před koncem dáte gól, že? A to zase úžasný a neskutečně vošklivý zklamání, když dostanete ten gól. To znamená, to jsou věci, kvůli kterým to vlastně děláte. A teď si představte, že budu ten, který to bude mít hozený hlavně vyhrávat, hlavně mi ty cíle. A přijde za mnou manažer před zápasem a řekne, hele Mari, dneska se nerozčiluji, já jsem to koupil. Když budu ten cílovej, a teď mi odpuste to slova, říkám cílovej feťák, jo, tak řeknu, zaplať pámu. Ale když miluju ten coaching, on mi to vzal. Protože já ty pocity nejistoty a ty pocity, které jsou krásné z toho vstřelení gólu, jak můžu mít radost, že vstřelíme gól, když vím, že vyhrajeme? Jak můžu mít radost z vydělaných peněz, když vím, že jsem je ukradl? Jak můžu mít radost z vydělaných peněz, když vím, že jsem je získal tak, že jsem x lidem nebo starým lidem ublížil a tak dále a tak dále. To znamená, tohle nastavení je pro mě a tenhle problematika je pro mě jako velice závažná, obzvlášť v současné době. Jinými slovy je pro vás ale důležitá ta samotná cesta. Užít si ty jednotlivé kroky, které vás vedou k tomu gólu nebo k tomu vítězství. No, ono je to právě, když se vrátíme k té přítomnosti, tak je to vlastně ta neustálá přítomnost. To znamená užít si tu cestu, to znamená užíváte si přítomnost, ale vy najednou vyhrajete, takže vy si užijete i ten cíl, protože jste zase v přítomnosti. Takže de facto jenom nepřeskakujete. Jestliže já jsem na cestě a už příliš si vizualizuji a příliš jsem koncentruji na ten cíl, no tak nejsem v přítomnosti. To znamená, ono to spolu hrozně souvisí. To znamená, jestliže lidé se dokážou dostávat do flow, tak já si osobně myslím, že etika u nich nemá takový sklony k těm vošklivým věcem. Jo. Ale pokud právě se já do toho flow nedostávám, to znamená, znova trpím tou psychickou entropii, respektive ty myšlenky moje jsou rozlítané na budoucnost, na minulost, to znamená, já nejsem v té totální přítomnosti, tak potom samozřejmě nastává ohromná hra rácia, ohromná hra účelovosti, ohromná hra až určitých ošklivých věcí, jak bych to mohl obejít, protože já chci ten cíl, že? Ale ta cesta mě nevtahne jako ten biograf, nevtahne mě jako ta knížka. Pokud by mě ta cesta vtahla jako ta knížka, tak já nemůžu uvažovat na tom, jaký bude ten cíl a jak bych ho mohl obejít. Ne, protože jsem vtažený do té cesty. Takže de facto ta mocná síla toho okamžiku, nebo ty přítomnosti, že plno knih na to existují, takže de facto já jsem jenom dá se říct z jiného úhlu pohledu, kouknul na ten okamžik přítomnosti možná pro mnoho lidí v atypickém prostředí vrcholového sportu. A chci na tom ukázat, protože vrcholový sport je pro mě určitou laboratoří, jakoby určitě život na nečisto, chci na tom ukázat, že ta přítomnost nebo ty filozofické směry, které k nám jdou z Asie, nejsou jenom jaksi uchopitelný pro ty Asiaty, ale jsou uchopitelný v jakémkoliv prostředí. To znamená, k tomu, abych se dostal do flow a meditoval, nejsem vůbec přesvědčený, že musím být v Tibetu, v klášteře. Ne, já si myslím, že můžu jít na Staromáku nebo na Václaváku. Určitě hlavně být v přítomném okamžiku je velká výzva, užívat si opravdu každou chvíli. Vy jste tady zmínil samotnou vizualizaci. Používáte ji právě spolu s hráči? Určitě, vizualizace a imaginace se používá hodně, ideomotorický trénink se používá hodně, ta vizualizace má několik stupňů, především se používá se sporty, který možná víc, jako například s gymnastikou, se střelbou, nebo i teď naposled jsem to třeba používal s cyklokrosem. A to jsou věci, kdy, nebo u hokeje, vlastně si vzpomínám, jsem to používal vlastně i s Jaromírem při změně jeho pohybového stereotypu. To znamená, když potřebujete nabourat nějaký pohybový stereotyp a chcete se naučit nový pohybový stereotyp, tak samozřejmě, abyste vybourala ten starý, odmazala a naskočil nový pohybový stereotyp, tak samozřejmě tam ta vizualizace funguje. To bylo v okamžiku, kdy Jarda se de facto asi v 29 letech jeho věku začal střílet i golfovým úderem, to znamená změnil druh střelby, abych tady nedělal odborníka na hokej. A
ta vizualizace v tomto případě probíhá v takových 3 zásadních rovinách. Tou první rovinou vizualizace je, že vlastně ten dotyčnej, já teda to dělám tak, že chci vždycky od něj, dám příklad, chce změnit nějaký druh tenisového úderu, jo? Že potřebuje povotočit raketu nebo něco, tak vždycky chci od něj, od toho dotyčného, aby mi našel ten typ úderu, který už ve světě někdo hraje, kde on ho viděl, že ho hraje nejlíp. Tak mu ukážete to video toho dotyčného zpomaleně, jak to teda hraje ten dotyčnej. To znamená, ukážete mu ten ideální vlastně projev pohybový. A potom teda on zavře oči a já to teda hodně budu zkracovat. A na pomyslném plátně si představí toho dotyčného, jak ten úder hraje. Pak po určitých hodinách dochází k tomu, že vlastně na tom plátnu už není ten dotyčný, ale vy teď řeknete tak a teď vidíš sebe. A vidíš sebe, jak ten úder hraješ stejně. A potom ta třetí etapa, ty vizualizace, že si jakoby v přeneseném slova smyslu do toho dotyčného vleze a už je vlastně to znamená, on už nevidí na pomyslném plátně sebe, jak hraje ten forehand, ale už vidí ruku, jak drží raketu a už je to ten, který ten forehand hraje. Takže ta vizualizace má různé fáze. Ale není to jediný způsob, já jsem jenom předvedl prakticky, jak třeba tohleto se řeší u golfistů, u tenistů, u gymnastů a tohle jsme použili i u toho Jaromíra. Dá se určitě používat i v běžných záležitostech v životě, nejenom ve sportu nebo v takových jako situacích, ale možná i k přemodelování svým způsobem nějakých svých vlastností, nebo když člověk se chce naučit něco nového, třeba inspirovat se v nějaké osobnosti, kterou nějakým způsobem obdivuje. Tak ta vizualizace jako taková, já nejčastěji se s ní setkávám u lidí, kteří si chtějí vizualizovat svý cíle. To znamená, oni, jo, takový ten, abych řekl, trošku laciná vizualizace v tom, že představ si ten dům, jak už ho máš a zákon přitažlivosti, představ si to auto, jak už prožívej ho máš. Emoce. Jo, jak si ho kupuješ, jo, a teď si pro něj jdeš a nastartuješ ho. Já neříkám, že to nemá nějaký efekt, oni se ty mozkové mapy nějak propojují. Problém, který tady vidím v tom, že říkám vždycky, víš, nemůžeš zvedat pohár, když ještě neznáš ani tu cestu. To znamená, ano, vizualizujme si ten cíl, ale pojďme se taky vrátit a vizualizovat si tu cestu, tu dřinu, to odříkání, ty porážky, ty věci, které s tím vlastně jsou. Protože my, když jako si vizualizujeme jenom ten výsledek, tak vybudíme ohromné chtění po tom výsledku, ale pouhý chtění. A ten člověk za 2 roky zase jenom chce, za 5 let zase jenom chce. Já znám tolik lidí, co chtějí zhubnout a oni za 2 roky potkáte a oni se o 10 kg těší a on vám furt říká, že chce zhubnout. Že? To znamená, mluvím o takzvaném energii záměru. A ta energie záměru nevyjde z toho, že jenom si vizualizuju ten cíl. Ta energie záměru právě musí vzejít z toho, pokud teda používám vizualizaci, že si vizualizujete právě i tu cestu. Tak si ale představ, že zítra opravdu už snížíš, to znamená, co budeš jíst, co budeš pít, jak to bude. Představ si, že budeš mít večer hlad, uvědomuj si to, představ si, že budeš spát, že budeš prostě se ti kručet v břiše a že možná se ti bude točit hlava z hladu a představ si, že 3-4 dny to takhle bude. Takže to je věc, kdy budíte energii záměru, energie do té akce. Když budu jenom mu ukazovat, jak si postavu nějakého kulturisty, že takhle budeš vypadat za rok, tak je to pro mě příliš málo. To vybudím ohromný chtění, ale ta energie toho záměru tam podle mého nenaskočí tolik. Když se tam propojí to srdce, že tam člověk najednou cítí opravdu tu motivaci, že to je ta jeho cesta, že tohle by chtěl opravdu dosáhnout? Já si myslím, že ano, ty jste to řekla správně, já tomu říkám, musí to spadnout z rácie do toho druhého myšlení, jak se tady neustále bavíme, vy jste řekla do srdce. Souhlas, protože pokud vám o něco opravdu jde, a opravdu jde, neznamená, že vám jde jenom racionálně, to vám o to nejde. Jo. Pokud vám o to jde, jak můžeme používat srdečně, to znamená, jde to opravdu z toho druhého myšlení, tak potom ta energie záměru naskočí. Respektive, pokud já někoho ovlivním jenom mentálně na bázi rácia, ten člověk to pochopí, ale neznamená, že to bude dělat. Pokud já už, jak si se mi podaří s ním mluvit tak a pracovat tak a vec ho tak, aby nastala ta vnitřní vibrace toho, ty touhy a chtění, kterou všichni tady dobře známe, obzvlášť když opravdu naskakuje ta láska, emoce a na něco se nějak těšíme a je to jiný než to rácio,
tak tam už naskakuje ta energie záměru. To znamená, tohle je velký umění charismatických koučů, lídrů, ředitelů, že umí pracovat se svými týmy a i sami se sebou, že dokážou ovlivnit nejen rácio člověka, ale dokážou ovlivnit, řeknu vaši terminologii, i to srdce toho člověka. Vy přesně děláte taková motivační videa speciální a to by mě zajímalo přesně, jak se snažíte, jakou terminologií nebo jakými slovními obraty nebo jakým způsobem přesně zasáhnout úplně všechny, protože to, co jednoho motivuje, tak druhého může nechat úplně chladným. Určitě ty motivační videa jsou pro sportovní týmy, ať už fotbalisti, národní tým, nebo házenkářky, nebo nároďák, nebo Slovenky, teďko nároďák, ale to je taková, bych řekl, takový bonbónek, taková třešnička na dortu. Na druhé straně já tomu říkám takový ošklivý termín plošný postřiky, to je plošný postřik pro všechny a tam máte pravdu, že každý má trošičku tu cestu. Do toho rácia ji máme podobnou, jo? To jako potřebuji pochopit. Ale znovu opakuju, to, že to pochopím, neznamená, že to budu dělat. Ale abych to dělal, musí to dostat se do toho srdíčka a to je daleko, daleko těžší a hlavně ty cesty má každý opravdu jiný. Každý je na jinou věc. Ta vibrace je, ty emoce je nastavená u každého něco jinak. Správně říkáte, někoho rozlítostní, tato fotografie nebo tenhle příběh, jinýho to rozesměje, že jo, jeden řekne, ježiš, to je laciný a tak dále. To znamená, v tomhle to musí člověk dát pozor, s kým má tu čest, proto tyhle ty věci se používají, nebo já je používám až v okamžiku, kdy třeba to prostředí víc poznáte, kdy poznáte i toho dotyčného a kdy asi nějakým způsobem se snažíte si ho někam dát, na co ten člověk je citlivý, proto mě zajímají i hráči, z jakého prostředí pochází, jestli jsou z rozvedených a tak dále. Dokážete to poznat už třeba během prvního rozhovoru? Podle toho, jaká slova právě používá ten daný hráč, jak se vyjadřuje, co z něho vychází? Tak to je, určitě poznáte nějaký racionální myšlení a inteligenci toho kluka, to se dá trošičku nějakým způsobem, neřekl bych rozpoznat, ale asi víte, pak poznáte, samozřejmě ty otázky jsou i toho typu, co ho zajímá, o co se zajímá, takže i to poznáte, jestli, já tomu říkám, je tam nějaká tady máme 3 druhy inteligenci, že ta racionální, emoční a pak ještě ta duchovní inteligence a do každý cílí nějaký ty otázky a podle toho poznáte, když tam třeba ta duchovní inteligence, jaký sportovci samozřejmě toto slovo moc nemají rádi duchovní, ale ono je to spíš taková ta inteligence, že toho člověka zajímají takové věci mezi nebem a zemí, jo, některý nás přesahujou a tak dále, nebo jsou to taky ty filozofické směry, tak ten má třeba tu duchovní inteligenci trošičku vyšší, ale neznamená to, že je lepší člověk nebo horší člověk, jo, ale že se nebojíte s ním mluvit třeba na bázi trošičku nějakých východních z filozofii nebo spiritualismu. Ten, kdo tu duchovní inteligenci má nižší, no tak na tohle kouká s nadhledem a člověk hned couvne, protože nemůže o tom před ním mluvit, protože by vypadal hrozně byste se mu oddálila tomu člověku. Jo. Pak je samozřejmě důležitý vědět, jestli je křtěnej, není křtěnej, pro mě důležitý, protože vím, že hráči, kteří jsou křtění, tak jsou zase na něco citlivější a tak dále. To znamená, jsou to určitý indicie, které jsem si sestavil a podle nich se snažím právě po tomto koučování vést. Takže proto, když na mě chtějí někde na školách nebo na sympozích nějaký jaksi návody, nebo tak to absolutně neexistuje. Já můžu jenom inspirativně říct, jak já pracuji s tím či oným. A včera jsem měl například 2 coachingy a přišli 2 sportovci, vrcholoví sportovci, a bylo to tak odlišný, že kdyby někdo seděl za dveřma a poslouchal, tak vůbec si nedovede možná ani uvědomit, že byl ten stejný problém u těch lidí, ale řešil se tak 2 odlišnýma způsobama právě z důvodu těch rozdílů toho dotyčného. Protože pokud se chcete dostat do toho srdíčka, tak si myslím, že třeba ta duchovní inteligence a emoční inteligence jsou 2 parametry, které musíte brát v potaz. Pokud se chcete dostat do toho rácia, tak tam berete v potaz de facto, když to řeknu ošklivě, IQ toho člověka, abych mu to nějak podal, aby to ve svým možnostech pochopil. To je celý. A proto je to snazší. Proto si myslím, že daleko s nás působíme na to rácio lidí
ale máme daleko větší problémy působit na tu stránku, jak byste řekla, srdeční nebo emotivní, nebo teda duchovní, na to druhé myšlení. A to je to umění. Je to pro vás výzva hledat právě ty jednotlivé komunikační kanály, to, co zafunguje? Tak pro mě je výzva vždycky, určitě, samozřejmě, abych kolem toho nechodil, ale ta hlavní výzva je vždycky to, že když vidíte jakoby z pozice venčí toho člověka a vidíte jeho situaci, tak jako je pro mě výzva, jako aby si uvědomil a s pokorou koukal na to, co má. Tady často k vám chodí lidé, kteří nemají absolutně důvod být tak psychicky rozsekaní, jak jsou. A je to jenom z toho, že člověk hrozně chce to, co nemá, ale absolutně nevnímá jakoby to, co má. To znamená, ta odolnost tím pádem hrozně klesá, protože my furt toužíme po něčem, co nemáme, a vlastně nám utíká takhle každý den, každá hodina tréninku, každý den života a jenom jsme takový štvanci těchto věcí, takže tady stačí třeba u těchto lidí jenom jako halo, zaklepat s ním a toto je pro mě ta výzva, protože já si myslím, že pak už ten potenciál těch lidí je takovej, že už dál si tu cestu vždycky najdou, ale problém, který je změnit tu optiku, s kterou oni koukají na ten problém, s kterým za váma vlastně přijdou. No. Mě by vlastně zajímalo, jak vy vnímáte jako takovou venkovní motivaci. Není možná někdy lepší člověk, který neustále chodí na různé semináře, motivační, různé akce, ale funguje to u něho vždycky jenom krátkodobě, aby se spíš zaměřil na to, co je skutečně pro něho lepší, než se motivovat právě do něčeho, co prostě není třeba ta jeho cesta? Já si myslím, že když už používáme slovo motivace, takže už je právě něco špatně. Právě, no. To znamená, my jsme z motivace udělali určitou mantru současné době a motivuj mě, jak motivuješ a sednu si a tak mě teda motivuj a to je prostě něco špatně, protože když se zamyslíte nad těma nejlepšíma v jakémkoliv oboru, tak ty nikdo nikdy do ničeho nemotivoval. Ty prostě, a to bylo to, co jsem říkal na začátku, ten energetický zdroj, když mě něco baví nebo mám pro něco vášeň, tak mě nikdo nemusí motivovat, abych to dělal. Že jo? To znamená, když už mě někdo musí do něčeho motivovat, znamená to, že jsem v takovém určitým nějakým, já tomu říkám, existenciálním váku. To znamená, jestliže mě někdo musí motivovat, když chodím 8 hodin do nějaký role pracovní, tak mě tam teda motivujou. Dobrý. Já pak mám vztah, v uvozovkách potažmo, jako někdo, a já musím být motivovaný do vztahu. Já chodím na golf, já musím být motivovaný do golf. Mně to připadá potom, že mi prostě de facto, a kde je něco, co mě baví, kde je něco, kde je vášeň. Že jo? A tohle to je problém, který vnímám velmi obzvlášť a připadá mi, že těch lidí jakoby přibývá, co se kolem mě pohybujou, že vlastně oni do všeho musí být motivováni. A zapomínáme na to, že ty největší věci jsou bez motivace. Teď si představte vztah dvou mladých lidí, jestli holka je motivovaná s klukem, že chodí s ním, protože on má kreditku nějakou šikovnou, tak přece kde je nějak, co to je za vztah, že jo? A teď si představte to, co jsem řekl na začátku, že teda je úžasný, ano, chtít to ego, no není nádherný, když ona teda miluje kluka, který tu kreditku má. To je to v uvozovkách motivační perpetuum mobile. To znamená, aby to ego bylo uspokojeno, je nutná určitá finanční, a chápu ty ženy, dámy a vůbec kohokoliv, ale na druhé straně bez té emoční vazby vůči tomu dotyčnému, upřímné emoční vazby, ten vztah přece trpí. A teď jsem to přátelství mezi dvěma klukama, tak jestliže to přátelství je na bázi rácia, zase na bázi jenom motivace, no protože spolu děláme biznis, tak spolu chodíme na pivo, biznis, jeden z nich zkrachuje, přátelství končí, protože tam není na bázi těch emotivních vazeb. To znamená, myslím si, že tohle je ta věc, kdy přeceňujeme tu motivaci a já vnímám, že ta motivace je těch 50, to je to, aby teda ten kluk měl kreditku, ale pak je tu stejně druhý kanál a to je těch 50, to je ta emotivní vazba vůči tomu člověku, vůči tomu procesu, chcete-li. Takže v tomhle vnímám tu úžasnou vyváženost, já tomu říkám jaksi centralizaci. Jo. To je vlastně, aby to bylo vlastně mezi tím zabezpečit to ego, což je teda motivace, a ještě, aby tam byla ta... No a teď si představte, že ty lidé chodí často do práce z důvodu odměn, ve vztahu jsou z důvodu
zase nějakého racionálního. Na golf chodí z důvodu racionálního, protože tam chodí ředitel, on musí taky. A on je všude de facto pod otrokem toho rácia, otrokem vlastně té motivace. No a takový lidé za váma často chodí a jsou totálně jaksi životem tak jakoby unavený, zdeptaný. A to je to Franklovo, aspoň já si myslím, to existenciální vákuum. Oni neví, co s tím. Protože člověk je předurčený archetypálně k tomu mít silnou emoční vazbu. Proto je vlastně muž a žena už jenom z tohoto důvodu yin a yang a další. A pokud my upřednostňujeme jenom jeden ten pilíř, což je ten pilíř vyzařovací, chcete-li ta motivace, no tak potom samozřejmě ten druhý pilíř je, jak se říká, ušláplej, utáplej a je tu ohromná disharmonie v tom člověku a ona chvíli, jaksi, je to krásný, tady ten pilíř motivační, neboli ten vyzařovací, ten jde za potěšeníma. Jo? Ten má rád ty potěšení, koupil si nový auto, ten nádhera, ale za 14 dní už ta energie z toho nového auta, za 3 týdny už taková není, za půl roku už ho chcete vyměnit. Kdežto ten druhý pilíř, ten vzařovací, ten je na bázi radosti. A jestliže já teda miluju hokej, tak ho miluju, i když prohraju, i když vyhraju, i když mi nosí peníze, i když mi nenosí peníze. A to samé je v tom partnerství. Že? Když teda jsem, nebo přátelství mezi dvěma kluky. Že? Takže v tomhle já vnímám tu rovnováhu v této dualitě, kdy nechci být ten mesiáš toho, že hlavně to musíš a kašli na peníze a kašli na... Ne, my to ego potřebujeme nasytit. Proto já to nemyslím vošklivě vůči těm ženám, že hledají podvědomě úspěšní chlapy, který je zabezpečí. Ale hledejte je, prosím vás, neberte to osobně, pod podmínkou toho, že toho člověka opravdu milujete, ten vztah, že tam je. A to samým vnímám jako i v té profesi. Není přece krásný jako chtít v té profesi vynikat, chtít za ně mít hodně peněz, ale miluju ten proces. A to jsou Jágrové. Jarda Jágr přece je jasný prototyp. Ten chce neskutečně být úspěšný v té a že ten úspěch je a chce mít vysoký smlouvy a chtěl mít vysoký smlouvy a má svý cíle, ale je tam ta úžasná podmínka, že miluje, to snad mu někdo nemůže odepřít, že miluje ten hokej, miluje ten proces, miluje tu vůni té kabiny, miluje ten koloběh, ten cirkus, že? Takovej byl Dominik Hašek, proto měl problém s tím skončit, že? Jo? Teď přece, kdyby to měli postavený na tom motivačním pilíři, no tak když ty smlouvy už jim jdou dolů, už jim lidi začnou nadávat, že už to zabal, už ne, no tak by se na to vykašlali, ale oni to milujou. Jo? To je to samé jako ta holka, když ta kreditka dojde, no tak jde k jinýmu, že? Takže ten hokejista by teoreticky, ale kdyby tam byl ten druhý pilíř, to znamená, tady ta vyváženost těchto dvou, ale na druhé straně zase, abych teda tady obhájil i tu druhou pozici, kdyby milovali jenom ten hokej, a nebyly tam ty touhy po těch úspěších, no tak potom jsou s ní třeba, tak si super zahrajou v krajském přeboru, že jo? Oni milují hokej, ale nemají tam ten syndrom toho lovce, toho vítěze, nemají tam ten žraločí syndrom. A tahle vyváženost si myslím, že v současném duálním světě v Evropě je taková ta, já bych to řekl takovým až nadnesen, taková ta nejzdravější, jo, vnitřně nejzdravější. Protože pokud v těchto rolích, protože v jednom okamžiku máme x rolí, že jo, máte roli profesní, máte roli osobní, manželky, přítelkyně, máte roli nějaký, že chodíte někam. A teď si představte, že ve všech jste takhle nastavená. Tak cítíte z toho člověka úplně jinou energii, než z toho, který je nastavený pouze těma motivačníma aspektami. To poznáte po 5 minutách hovoru, o čem ten člověk mluví, co je jeho těžištěm, já říkám motivačním těžištěm, že jestli je to ty věci toho ega, nebo... A taky poznáte, a to je krásný, když se bavíte s někým, koho něco vlastně vášnivě zajímá, tak jak si on, dám příklad, jdete na pivko s někým a ten kluk vám povídá něco o pracovní roli, kde vidíte, že kvůli penězům, aby zaplatil hypotéky, tak jen tak jo, tohle máme dobrý ryto a tohle. A teď najednou přehodíte na to, víte, že je to vážně rybář, a najednou na ryby. A teď se mu rozsvítí v oči, že jo, ta vášeň tam najednou, a ta energie, a najednou on povídá. A to takový lidi mám rád, protože něco mají, co milujou. Ale setkávám se bohužel čím více s lidma, kteří jakoby nemají nic, co vášnivě milujou a mají jenom ty motivační věci. Oni vypadají zvenčí jako hrozně úspěšní. Oni jsou úspěšní na bázi ega,
Oni mají miliony, miliardy možná, ale bohužel na bázi té vášně tam je něco vyprahlýho. Že jo? Takže v tomhle vidím jakoby takovou tu vyváženost do současného života, kterou vnímám jako tu pozitivní. Není to právě ta cesta poznání tady pro tyto lidi, kteří vlastně nějakou dobu šli životem právě tady třeba přes to rácio a teď najednou naráží na to, že jsou až tak dole emočně, že opravdu tam necítí to naplnění, že se nad tím musí nějakým způsobem zamyslet, že třeba vyhledají vás a dostanou další nějaký návod, co s tím, nebo hledají takhle, jinak. Jedna věc bych chtěl říct, já nevím, co je pravda. Já nevím, co je dobře. Já to nevím, to nechci si na to hrát. Já sám na sobě jsem plno věcí si prožil, měl jsem to štěstí, že jsem si prožil úspěch z peněz a z kariéry a určitý věci a sám se sebou jsem si povídal a nějak jsem se z toho vylízal do určitý, tady jak mi vidíte. Ale pravda je ta, že se na mě v současnosti obracejí i lidé, kteří jsou velice úspěšní na bázi toho ega. Dám příklad, byl to naposled biznismen, který vydělával měsíčně, ani to nemůžu říct. Ale najednou po 2-3 měsících se tak vykašlal na svoji firmu, ta firma šla okamžitě dolů, i manželka, to byla vlastně první, kdo mě oslovil, byla manželka, která povídala, to v přeneseném slova, on se zbláznil. On po něčem toužil, 15 let vymakal to a teď, když to má, tak se na to vykašla. Já nevím, co s ním. K psychiatrovi jít nechce, tak ať jde k vám, prej. Já povídám, no tak to musíte nějak domluvit, jak s nadsázkou. Tak opravdu manžel přišel, no a došlo k tomu klasickému, že on se opravdu hnal za těma potěšeníma, hrozně si vysnil, že ve 30 bude vydělávat tolik, v 35 tolik, programátor života, že jo. A najednou to bylo a najednou zjistil, že to prázdný, že? Najednou zjistil, že má ten dům, má ty auta, má to, ale kde je ten pocit? Já od toho čekal daleko víc, že jo. A teď najednou to otočil a začal chodit prostě a jezdit do Indie a úplně zase totál opak, že jo. Všechno by nejradši rozdal v úvozu, to se ta manželka asi kvůli tomu lekla. Takže tady došlo k tomu pohybu vlastně na tom jeho motivačním těžišti, že to šlo od toho a zase na druhou stranu a k tomuhle výkyvu si myslím, aby nemuselo docházet, že je dobrý si hlídat tenhle ten stav takový nějaký vyváženosti v té dané věci. Teď je to nakonec ženy nebo i lidé, vy chcete být krásný, chcete se líbit, ale chcete mít taky emoci v tom. To znamená, já myslím, že to je zase to ego, být jako nějakým způsobem atraktivní a na druhé straně, ale bez té emoce to nemá zase taky význam. Takže jsou věci, které, když člověk dělá z vášní, tak přece stojí daleko víc za to, než když je dělá bez vášně. Takže ta rovnováha v těchto dvou věcech je podle mě to naplnění takového toho stavu určitýho, chcete-li možná životního, nebo aspoň teda štěstí v té dané roli. A někdo, když třeba nemá teď momentálně žádnou vášeň, tak je asi dobré, když se vrátí třeba do dětství, kde je to automatické, že se radujeme, jsme v tom přítomném okamžiku a potom máme nějaké sny, vize, ale slyšíme od okolí, tohle nedělej, nebo chci, aby si studoval tady tohle, protože to tě přesně zabezpečí a podobně. Tak tam se může stát to, že potom člověk má takové ty společenské cíle, když je dosáhne, tak je pak nešťastný. Protože jsme na takový dálkový ovládání té společnosti a nebo rodičů. Že jo? Vy jste řekla děti. Dětství je totiž, ano, dětství je charakteristický z hlediska ontogeneze EEG, to znamená našich mozkových vlnek právě tím, že dítě je převahu času v alfě. To znamená, dítě je převahu času vlastně v přítomnosti. Proto se říká, že v každém člověku zůstává kus dítěte. A my bychom se k němu měli právě postupně zase umět vracet. Takže jedna z těch metod je samozřejmě tahle. Druhá z těch situací je znova, se vracím k tomu uvědomění si. Zatřást s tím člověkem. Možná mu to i takhle racionálně trošičku popsat, aby si uvědomil sám na té svý životní cestě, kdy jdete dozadu třeba posledních 5 let, kdy došlo k nějakému tomu zlomu, že hele, ale necítíš tohle, nepřipadá ti tohle a najednou ten člověk sám, protože tyto lidé jsou velice inteligentní, tak vy nemusíte rozsáhle nějakým něco vyprávět. Tady jde o to jenom halo, uvědomit si a
pochopit, že vlastně bez toho druhého pilíře, bez toho druhého myšlení, pokud ho nevnímám, ignoruju, že to z dlouhodobého hlediska je vlastně záhuba, že je to něco negativního pro něj, pro tu jeho. Takže i tímhletím se to druhé myšlení rozhoří. Ono totiž, aspoň moje zkušenost je ta, že vy nezahubíte nikdy ani jedno. Vy nezahubíte dokonale nikdy ani to ego, to byste byla osvícená, a nikdy vlastně nezničí ani to ego úplně, jak se říká, v každém zůstane něco dobrýho, chcete-li nějaký ten... To znamená, jde o to přemotat část té energie zase zpátky, aby se teda došlo k tomu, to jsou to spojené nádoby, že jo? Takže když nás ovládá, tak jenom vrátit zpátky trošičku, to znamená nebojovat proti tomu, vůbec ne, já spíš mluvím o tom, že tyto dva by se měly spolu s kamarádit. Už jsme trošku v alchymii, alchymisté říkají o vnitřním sňatku. To znamená, ono opravdu z alchymistického hlediska možná, že je to ten vnitřní sňatek toho našeho vnitřního Adama s tou, ale to už jsme daleko. Jenom chci říct, že se inspiruju i v těchto vědách. Může to být i propojení pravé, levé mozkové hemisféry? Určitě, to je až na bázi vlastně toho racionálního neboli kvantifikovatelného buněčního našeho těla je to de facto propojení levé a pravé hemisféry. Na bázi kabaly je to ta keter, že jo, kam vlastně máme až dospět na tu korunu člověka. Takže to jsou, a tyto cesty, ať už kabala nebo alchymie, jsou vlastně na bázi nějakého, oni říkají tomu určitý ten sňatek těch vnitřních dvou našich já. Že jo? Takže asi bychom neměli ignorovat ani tu mužskou, ani tu ženskou. V ideálním případě. Nás. Když se vlastně dotknu ještě vlastně té zásadní změny, pokud k ní člověk skutečně dojde a je třeba v nějaké té profesi velmi úspěšné společensky a rozhodne se udělat nějakou tu změnu, že, já nevím, třeba je to úspěšný manažér a bavilo by ho prodávat květiny, tak vlastně to chce obrovskou odvahu. To je jednoznačně, ale musí to být teda jako taky, že to chce tu obrovskou nějaký impuls, asi emoční, tak on k tomu musí být, k tomuhle takovému změně asi musí něco vnitřního ho táhnout. Jo. Myslím, že by odhalil právě to právě, co by chtěl dělat vždycky, správně. ale... Tím chci říct, že ten motivační ekvalizér se může i měnit, pohybuje se, protože díky tomu, že někdo je najednou, on ho může mít vyvážený, najednou je hrozně úspěšný, tak ho pohltí třeba ta strana toho ega, on si najednou o sobě začne myslet, on najednou, říkáme tomu syndrom hvězdy nebo manažerská puberta, a zase naopak, jo, když víte, že člověk často změní se, když projde nějakým ošklivým obdobím. To znamená, naskočí u něj znova pokora, že jo? Naskočí u něj, to znamená, ten ekvalizér se v nás hýbe a máte pravdu, že může během naší životní cestě dojít k tomu, že najednou objevíme něco, že jsme vlastně do určitého věku ani nevěděli, že z nás může extrémně bavit něco a najednou se to otevře. A to je, myslím si, úžasný štěstí, když to je, a double štěstí je, když se tím můžete živit. Jste zmínil to ego, co si vlastně myslí to okolí, které v tu chvilku asi řeší člověk v takové situaci. Jak vy pracujete právě s hráči, kteří jsou třeba pod tlakem právě toho, já nevím, důležitý zápas a teď, co se ode mě očekává, musím podat ten skvělý výkon, jsou ve stresu a to jim tím pádem brání i být v té alfě nebo být... Ano, to je ta psychická entropie. Tak já tady pracuji s takzvaným odosobněním, to znamená, jestliže nějaký strach jako máme z něčeho, tak vždycky jako s tím člověkem hovořím na bázi toho, kdo to ten strach vlastně je, a začínáte mluvit, seš to ty, nebo je to okolí, nebo co to je, kdy ty myšlenky, takže snažím se ho donutit, aby poznával sám sebe daleko víc, aby si uvědomoval, kdy ty myšlenky obav a strachu přicházejí, v jaký okamžik, co to vlastně, a ten druhý krok je takový až pro někoho možná směšný, já chci od toho dotyčně, aby se ho pojmenoval, ten strach, to znamená, kamarádka má takhle Karla. Ano, vidíte, no. Tak já třeba jsem měl vtipně jeden vrcholový sportovec se jmenoval David a ten si dal Goliáše, že jo. A teď povídám, no vidět, tak si s tím Goliášem pojď povídat. A teď používáte takzvaný self-talking, samomluvu, to znamená, co jsi mi přines, co ode mě chci. Co tím chci říct? Chci tím říct, že strach, krizová situace je ohromná energie.
Jo, když se zamyslíte nad tím určitým vůbec historií lidstva nebo vrcholového sportu, tak vždycky ty největší jaksi překvapení byly právě na podkladě toho, že to byla nějaká krizovka. O tom se lidi baví. Prohráváte 3-0 5 minut před koncem a vy ten zápas otočíte. Jo, dánští fotbalisté jeli na mistrovství Evropy z pláže, svolali, protože se rozpadla tenkrát Jugoslávie, která byla kvalifikovaná, že jo, tak postoupil Dánové a oni to vyhráli. Že jo. To znamená, to jsou věci, které lidi si pamatují. To znamená, krizová situace je ohromná energie. Problém, který tu je že ten dotyčný mu dává mínusový náboj. A to jsou ty obavy, strachy, hrozba. Ale ta energie sama o sobě je stejná. Problém, který je, ten postoj můj k té energii, respektive k té situaci, je negativní. A já se učím ty kluky, jak si spřátelit se, skamarádit se s tou situací, skamarádit se s tím strachem. Proto se ho nejdřív pojmenujeme, pak si s ním povídáme a pak vlastně ho vítáme. To znamená, když bych vám nechal přečíst SMS-ku před Londýnem, kterou mi poslal nejmenovaný sportovec, tak se musel až smát, protože on mi píše, 5 minut před startem jsem se bál, že Goliáš už nepřijde a naštěstí přišel. Takže konečný efekt byl ten, že vlastně milujte tu krizovou situaci. Jo, ne proti ní bojovat, ne proti ní nějakým způsobem se učit, jako jí tlumit. Ne, já říkám, buď rád, že máš, že to je energie a ta ti jde pomoct. A teď jenom měníte tu minusovou v plusový napětí ty energie. Takže v tomhletom se třeba trošku jako kontroverzní vůči psychologům, kteří pracují proti strachu. Já proti němu nepracuji. Já chci skamarádit se s tím strachem. Vyšel jsem z toho ze života, že vlastně, když mi někdo nesympatický nebo nějak, tak já mám 2 možnosti, že jo. Buď mě bude celou dobu štvát, když ho kdykoliv potkám, protože a to, anebo teda si jako zamyslím nad tím, jestli taky na tom člověku není něco dobrýho, jestli teda bych s ním neměl promluvit, jestli bych nějakým způsobem, a najednou s ním 2krát jdete na kafe a vy si řeknete, hele, on to takový kreten není, on je to docela norma a teď najednou se rozpouští to vlastně, že to byl a otáčí se to až v to, že to je třeba úplně normální, že jste měli jenom špatně ho zaškatulkovaný, špatný jaksi k němu názor. Takže v tomhle tom spíš se snažím jako pracovat i s tím strachem. On se taky říká, že když proti něčemu bojujeme, tak naopak to posilujeme. Určitě, jednoznačně. To znamená, to říká už matka Tereza, že jo, nebojujeme proti válce, ale neválčíme. To znamená, jakákoliv reklama proti drogám, a teď na to už psychologové přicházejí a už je velký otazník nad tím, jestli tyhle ty reklamy typu jestli vlastně nepodporujou naopak, že si to každý chce vyzkoušet. Že? Já tady navážu se opět na Jaromíra Jagra, jak jste tady zmínil, že vlastně sportovci nemají úplně rádi ta duchovní témata. Naopak s Jaromírem jste si tady v tomhle hodně sedli. Prý jste si povídali právě o vesmíru i o Bohu, je to tak? Tak Jarda byl v tohle od dětství, zaprvé pocházel z rodiny, že, kde babička a tak dále, byl velice v tomhletom. Ten měl, když teda se vrátím k té duchovní inteligenci, ten měl od dětství vysokou, protože jeho zajímaly záhady, jeho zajímala ufologie, jeho zajímal Deniken, že, a takový ty první knížky, když jsem ho poznal vlastně v těch 17 letech jeho, tak to bylo to, co ho zajímalo, rád si o tom mluvil, rád se bavil o věcech, které přesahují člověka, o vesmíru, o konečnosti vesmíru, Einstein, Nikola Tesla, u Niagarských vodopádů, tenkrát jsme měli poprvé, jak se pamatuju, jak tam byla ta socha, že Nikola Tesla tam je, protože elektrifikoval Niagarský vodopády. Takže ho hrozně bavil ten příběh a potom jsme teda hledali, jak on ty zkoušel a jak jsem nechal zmizet loď křižník a prostě takový ty, a toho hrozně bol. Takže tam člověk viděl od dětství, že k tomuhle tíhnul. Jo, a právě proto teda ty rozhovory a myslím si, že vyústilo to tím jeho křtem, vlastně, kdy se nechal pokřtít, takže k tomuhle tíhnul velmi a to nebylo nějak, že bych já ho k tomu provokoval, vůbec ne. My jsme si v tomhletom souzněli, protože já jsem jako taky od dětství, možná díky tátovi, možná přirozeně taky měl rád záhady a vždycky mě zajímalo, proč se to tak děje. Ne jak, ale proč. Ne jak, jenom popis, ale důvod. Mě zajímal ten důvod, ta podstata. Že? Takže v tomhle jsme si byli blízcí a je pravda, že jak jsme spolu lítali hodně cest, tak jako tohle to bylo
častým tématem vlastně v letadle. A tam taky je to zvláštní, že tam nějak v tom vzduchu možná máte k těmhle věcem trošku pokoru větší a blíž, protože vidíte tu zemi pod sebou, vidíte zakřivení země a všechno a nekonečnost vlastně nad váma, tak možná to evokuje k takovým těm různým rozjímáním tohoto typu. Je potom možná i jednodušší spolupráce s člověkem, který si uvědomuje, jaký ten šestý smysl a jakousi neviditelnou sílu, která ho podporuje a vědomě ji využívá. A možná vlastně pomáhá k těm skvělým výkonům. Víte, já si myslím, že právě ta duchovní inteligence a její jaksi nějaký velikost, nebo chcete-li nějaký to, jako je IQ, EQ, tak ten stav té duchovní inteligence je právě to, co lidi zbližuje anebo oddaluje. To znamená, já jsem přesvědčený o tom, že ne tak IQ, to znamená, berte to obecně, že myslím si, není až takovým problémem si popovídat lidé, kteří mají třeba odlišné IQ, ale ta duchovní inteligence, dokonce v Tibetu se kdysi, když se chtěli dva mladí lidé vzít, tak šli za tím lámou a ten láma na podkladě určitých 5minutových, 10minutových pohovorů s tou nevěstou a s tím ženichem vlastně pak doporučil anebo nedoporučil sňatek. Jo? Bylo to jenom doporučení. No a když jsem se ptal, jako proč to tam, tak to bylo právě na bázi té duchovní inteligence, protože tam si jsou hrozně vědomi toho, že jestliže ta duchovní inteligence se hrozně rozchází, takže do budoucna je to velmi časovaný problém toho vztahu, který je ze začátku na bázi určitého poblouznění, že jo, toho erosu a tak dále, ale oni říkají, no nezapomeňte, že jednou si budete taky jen povídat. Že jo. A ta duchovní inteligence je něco takového. A ono to vnímáte i v biznisu, jo? I v kabině, i mezi hráčem a vnímáte, jak se sdružují k sobě lidé, kteří mají podobný vztah k penězům nebo podobný vztah k tomu duchovnu a tak dále. To znamená, jestli ta duchovní inteligence je příliš jaksi od sebe, tak ti lidé do budoucna mají určitý problémy nebo je tam potenciální možnost toho, že si nebudou rozumět. Můžeme na závěr našeho povídání ještě shrnout, jak by vlastně měla vypadat mysl vítěze a co můžeme udělat a v sobě nějakým způsobem podporovat, aby jsme se přiblížili nějakému tomu svému vlastnímu vnitřnímu ideálu. Já nechci vypadat jako, že to vím, já to nevím, já jenom vím, jak vypadá moje mysl a snažím se nějakým způsobem u svých hráčů nebo svěřenců, ať už v biznesu nebo ve vrcholovém sportu, najít právě tu pomyslnou rovnováhu. To znamená, ten můj mentální coaching vede k tomu, abych co nejvíce toho člověka energetizoval, ale na bázi té centralizace. To znamená, energetizoval, chtěj co největší cíle, chtěj co největší atributy té dané role, ty dané pozice, ale nezapomínej, respektive pod podmínkou to znamená, pokud zjišťuju po určitém povídání, že ten člověk má příliš velký cíle, ale malou emoční vazbu, pracuji v tom mentálním coachingu na zvýšení emoční vazby. Pokud naopak je výborná emoční vazba, ale je málo cíle vědomí, pracujete zase na tom zvýšení těch cílů, respektive na tom egu. Takže záleží jak s kým, ale v takovém objektivním nebo nějakým průměrným hledisku lze říci, že mi jde o tu centralizaci a energetizaci, napnutí na obě strany. Takže když s někým pracujete dlouhodobě, tak mu zvyšujete ty cíle a zvyšujete i tu emoční vazbu, aby nedošlo k tomu vychýlení ty pomyslné nuly. Když vlastně byste teď měl nějakým způsobem říci v rámci svých zkušeností, které jste nazbíral z vrcholového sportu a toho, že vás baví filozofie, psychologie, co vás zatím z toho všeho poznání nejvíce, dá se říct, dostalo do kolen? Co vás fascinuje? To je hrozně těžký takhle, no, to jste mě zaskočil, víte, mě fascinuje tolik věcí, že já úplně ani se neodvážím jednu vypíchnout, jo. Tak klidně víc. Mě fascinuje vůbec život, mě fascinuje vůbec smysl života, smysl našeho tady pozemského, těch mravenečků, který tady jsou v té nekonečnosti toho vesmíru, kdo tu hru vlastně rozehrál. To znamená, jsou to takový ty myšlenky, ty ohromné pokory k něčemu, co nás přesahuje. Že jo?
a hrozně na to člověk chce přijít, takže to hledá zase vevnitř a v historii a v sobě, takže pozorování sám sebe, svých reakcí vnitřku a vlastně každodenní nějaký malý poznání, z toho mám vždycky rád. Radost, to znamená, když jdu spát, tak si tak nějak projíždím ten den a vždycky, když tam nějaký to poznání malinký v tom dni nastalo, tak mám hrozně dobrý pocit a když naopak tam není, tak si myslím, že jsem ten den hrozně proflákal. Mariane, já vám mnohokrát děkuji za to, že jste si na nás udělal čas, poskytl spoustu zajímavých, inspirativních názorů a přeji, aby se vám dnes podařilo vyhrát nad Plzní. Děkuji za pozvání. Tak tolik další z rozhovorů dnes s Marianem Jelínkem. Já doufám, že i pro vás to byl podnětný rozhovor a že jste dostali návod, jak ideálně, mentálně motivovat sami sebe. A budu se těšit opět příště. Na viděnou.